Global Trend je odborná konference dodavatelů průmyslových řešení pro automatizaci balení, paletizace a označování obalů. Svým charakterem nabízí zajímavé případové studie, prezentace odborníků a interakci s publikem. Hlavním impulzem, proč vznikla takováhle konference, bylo to, že jsme byli nespokojeni s kvalitou veletrhů v rámci České a Slovenské republiky. Ta myšlenka vznikla společně s firmou Bottling Printing, kde jsme na jednom veletrhu seděli s kolegou Suchánkem a hovořili jsme o těch nedostacích toho veletrhu. Přizvali jsme k sobě firmu Ecobal a vzájemně jsme se domluvili na pořádání této akce a oficiálním prvním letošním ročníkem, kdy tato konference dostala i takzvaný brand name Obal Trend, jsme zahájili úspěšné budování této konference a věříme, že z řad našich zákazníků to bude kvitováno pozitivně. Tuhle koncepci konference jsme zvolili kvůli tomu, že s těmito firmama se potkáváme u stejných zákazníků a spolupracujeme spolu. Proto je lepší pro tyhle klienty, když jsme na jednom místě, šetří tím čas a informace sbírá vlastně daleko jednodušeji, efektivněji. Navíc máme tady vlastně funkční expozici, která ukazuje, jak vlastně všechny ty technologie fungují dohromady. Takže si to nemusí představovat jenom někde na webových stránkách nebo vlastně z nějakých vlastně propagačních materiálů, ale vidí to živě, jak to vlastně funguje, dokáže to představit, může si donést vzorky, ty vzorky si vlastně může otestovat. Že na místě vlastně živě všechny tady ty firmy pohromadě ukážou, jak vlastně může začlenit tu technologii do své výroby. Klasický veletrh trvá týden, stojíte tam na stánku, ty zákazníci se k vám sice dostanou, nemají tam moc času probrat své vlastní problémy. Obrovská přidaná hodnota tady té konference je to, že zde se potkají lidi ze stejného oboru. Samozřejmě je rozdíl, jestli produkujete mléko, nebo jestli produkujete sušenky. Na druhou stranu většinu těch provozních problémů v těch firmách mají podobné. Takže není to jenom o tom, že ty naši zákazníci mají kontakt zde s námi, jako s dodavateli těch zařízení, ale zároveň mají možnost zde potkat lidi ze stejného oboru, který řeší stejné problémy. Na konci dne my se tady setkáme, dodavatelé, zákazníci a můžeme se zabývat přímo těma problémama, který se řeší v tom provozu. Naši zákazníci kolikrát mají problém, který se jim zdá neřešitelný a my díky své praxi jednoduše jim předáme tyhle informace. Vlastně celý program té konference byl sestaven tak, aby zkušenosti nazbírané vlastně od všech třech firem z dlouhodobé praxe jsme byli schopni předat ku prospěchu těm ostatním firmám, to znamená, byl sestavován zejména na základě potřeb a přání zákazníků, takže je velmi individuální, tak, aby byly naplněny zejména jejich cíle a úspory v jejich společnostech. Další důležitá věc pro nás je počet účastníků na konferenci. Je pro nás důležité, aby tady byla zachovaná taková rodinná atmosféra a aby byl dostatek prostoru a času zde probrat veškeré žádosti, problémy a řešení pro naše zákazníky. Konference Obal Trend byla cílena zejména na B2B zákazníky z výrobních procesů a z výrobních firem, která měla řešit vlastně jejich inovace, nové poznatky, inspiraci pro jejich vlastně další práci. A jinak konference Obal Trend v tomto ohledu vlastně nemá limity a může se jí účastnit absolutně každý. Dalším přínosem pro naše zákazníky je to, že mají skvělou příležitost se dozvědět o novém portfoliu naší společnosti, jelikož za poslední 4 roky, co firma Manex vstoupila do nadnárodní společnosti Alvi Group, má možnost tu chvíli nabídnout svým zákazníkům nejenom hardwareové řešení, ale zároveň softwarové řešení a komplexní řešení pro jejich sekundární a terciární balení. Součástí tady té akce většinou je i to, že se vlastně domluvají obchody. Spousta klientů, když sem přijdou, tak mají požadavek vlastně nákup těchto technologií a když to tady vidí na místě, ne teda samozřejmě všichni, ale stává se, že v nějaké části procentuální se už podepíšou rovnou kontrakty. Takže i z tohle pohledu je to výhodný vlastně pro všechny strany. Garantem konference je firma SIBA, která od 90. let sdružuje subjekty činné v systémech balení. Součástí neformálního vzdělávání jsou výstavy, veletrhy, konference, semináře, workshopy a Obal Trend zapadá velice dobře do
systému tohoto projektu do projektu Obalové akademie, která združuje právě tyto způsoby výměny informací, prezentace nových technologií, myšlenek, neboť obalařina je velice široký obor. A jaké mají pocity účastníci konference? Vidíme v tom spoustu novinek, hlavně i co se týká servisu, co se týká dodávek, co se týká kvality i toho potisku. Takže vidíme v tom velké zlepšení a do budoucna si myslíme, že prostě tahle ta spolupráce bude velkým přínosem. Našel jsem si tady 3-4 zajímavé přednášky, které mi opravdu otevřely trochu oči. Pohledu především na spotřebu materiálu a na některé fyzikální vlastnosti, které je potřeba zohlednit. Ano, líbilo se mi to. Jeli jsme sem s cílem zjistit nějaký nový trendy, když už se to jmenuje Obal Trend. A musím teda říct, že si odvážíme minimálně 3 nové podněty ke zlepšení naší výroby. Celé konference se zúčastnilo kolem 100 odborníků. Co k tomu dodat závěrem? Jsme mile překvapeni tím obrovským zájmem. Děkujeme teda všem účastníkům za projevený zájem.